let's make a thriller out of this movie, and in the case I would be killed, let's make a boring movie of memory. Během letošního srpna to budou přesně 2 roky od otravy ruského opozičního politika a protikorupčního aktivisty Alexeje Navalného. Kdo tuto kauzu pečlivě sledoval, jistě si vzpomene, že krátce po jeho zotavení byly v médiích zveřejněny výsledky investigativní práce, která z pokusu o vraždu obvinila tajnou službu FSB. A právě o otravě a jejím vyšetřování pojednává nový dokument Navalny od CNN a HBO, který se již brzy objeví na streamovací platformě HBO Max. Donkey, of course you like me. Come on. This is a very evil woman. I když to podle názvu může tak vypadat, Navalny ve skutečnosti není životopisným dokumentem v pravém slova smyslu. Snímek se totiž téměř nevěnuje dávné minulosti Alexeje Navalného, ale mapuje jen ty nejdůležitější události jeho kariéry. Tedy otrávení během jedné z jeho cest, rekonvalescenci v Německu, investigativní vyšetřování a návrat do Ruska. A to je vlastně jeden z hlavních problémů celého dokumentu. Ten totiž míří hlavně na diváky, kteří o tomto opozičním ruském politikovi alespoň něco ví. Samotný úvod, jenž by měl osobnost představit, je velmi krátký a strohý. Jediné, co divákovi prozradí, je věk Navalného, to, že je bývalý právník a že bojuje proti korupci ruské vlády. Nedostatečně informační úvod ale skvěle kompenzuje intimní vhled do Navalného soukromého života. Produkční tým dokázal politika ukázat nejen jako nezlomného a silného aktivistu, ale také jako milujícího otce své vlastní rodiny. To však neznamená, že by dokument Navalného propagandisticky představoval jen jako naprostého kladěse. Režisér Daniel Roher se během rozhovoru nebál zeptat se na cokoliv, včetně Navalného účasti na striktně nacionalistickém protestu. Ať sdělím tak, чтобы эти скоты, Березовский, который был организатором партии «Единая Россия», Абрамович, который своим жуликом Путиным является одним из лидеров «Единой России», боялись граждан нашей страны. Документ ale neřeší jen lidskost, ale také informuje. A to velmi zábavně. Největší část, téměř 100-minutové stopáže, tvůrci věnovali detektivní práci holandské investigativní skupiny Bellingcat a bulharského novináře Krista Grozeva. Těm se totiž za pomocí velkého množství dat a jejich ověřování v různých registrech povedlo vypátrat téměř všechny agenty, kteří se na otravě novičokem podíleli. Vyšetřování je bez pochyby nejlepší částí celého dokumentu. Celá investigativní práce totiž působí, jako kdyby z oka vypadla nějakému hollywoodskému akčnímu filmu. Diváka ale následně do reality vrátí humornější pasáže, při kterých není nouze o smích. Za zmínku bez pochyby stojí opravdu absurdní prank call s jedním ze členů FSB, který dokazuje, že tajné služby opravdu nefungují tak, jak ve filmech. Poukazování na absurditu ruského režimu dokument celkově nešetří. Nedá se ale říct, že by mělo jít o nějakou západní propagandu. Dokument totiž divákovi přímo neříká, že je ruská propaganda nelogická. Ona se v něm sama tak prezentuje. Hlavně prostřednictvím záběrů z předních ruských státních televizí, kde se moderátoři neštítí západní populaci označit za úchyly, co jen fetují a pořádají hromadné orgie. A to opravdu nepřeháním. Přesně tato slova ve snímku padla. Buchají, přijímají kokain, to je bezkonečný homosexualismus, jakýto orgie, tam, možná přečíslet, tašní to od toho. Vzhledem k tématu ale není ani nouze o velmi emotivní pasáže, během kterých se slabším jedincům bez pochyby spustí slzy. To platí hlavně pro Navalného návrat do Ruska, který vygraduje v opravdu smutné finále. Navalný tak představuje jakousi dokumentární tragikomedii, která střídá jednotlivá témata tak, aby se člověk něco zajímavého dozvěděl, ale zároveň se ani vteřinu nenudil. Zásluhu na tom samozřejmě má perfektní řemeslná práce realizačního týmu, kteří si skvěle pohráli se střihem a strukturou. Celý snímek je totiž slepený nejen ze záběrů profesionální kamery, ale také z televizních reportáží a dokonce i záběrů z mobilních telefonů, které přidávají na atmosféře a autenticitě. Zvláště, když zobrazují násilné zatýkání občanů na protirežimních demonstracích. Ujechala lůče, malá Když si to shrneme, Navalný je opravdu perfektním dokumentárním snímkem, jenž bude bavit nejen fanoušky festivalových filmů a dokumentaristiky, ale i obyčejné diváky, kteří tento žánr přímo nevyhledávají. Je jen škoda, že aby si ho člověk užil naplno, musí o Alexeji Navalném alespoň něco vědět. Z toho důvodu udělujeme filmu Navalný doporučení na 9 bodů z 10. Oh, come on, Daniel.
No, no way. It's like you're making movie for the case of my death.